Byla jedna pohádková země. Alespoň nám jako pohádková připadá. Jejím obyvatelům možná jenom trochu. A nebo vůbec ne. Byla také jedna civilizovaná dračí rodina. Otec Herbert, matka Berta a jejich syn Bert. Nebyli to takoví draci, jaké známe z hrůzostrašných vyprávění. Tito draci vyznávali tradiční rodinné hodnoty. Dbali na hygienu, ba co víc, i na staré dračí poklady dávno zapomněli. Úsměv prosím. Byla ale také jedna kouzelná hůlka. Byla zlá a jmenovala se Evelína. Protože být kouzelnou hůlkou je pěkná otrava, přemýšlela, čím by se mohla dobře bavit. Já asi umřu nudou. Já asi vážně umřu nudou. Co mám dělat? Už to mám. Budu hodná kouzelná hůlka. Ne, to není dobrý nápad. Budu si okusovat nehty. Ne, to taky není dobrý nápad. Ovládnu svět. Já ovládnu svět. To je ono. Je divné, že na to za 1000 let své existence nepřišla dřív. My ovšem máme štěstí, že jí to napadlo právě teď. Jednoho dne ale zmizel Herbert Bůh ví kam. Prý hledat starý dračí poklad. Berta s Bertem zůstali sami dva. Ovládnu svět. Jenže jak? Kdo to tady jde? Už to mám. Mým nástrojem bude toto mladé, naivní, dračí stvoření. Hej, stůj! Čekám tady na tebe. Položím ti pár otázek. Chtěl bys se mnou ovládnout svět? A ty víš jak na to? No jasně, že jo. Hele, mám placku, podívej. Ovládla jsem svět. Skoro. Zeptej se mě jak. No zní to lákavě. A dnes odpoledne nemám zrovna co na práci. Jdem na to. Ovšem nějaký menší trénink na ovládnutí světa by rozhodně neuškodil. Co takhle napřed někoho pořádně naštvat? Dobrý nápad. To by šlo za to odpoledne stihnout. Vylez z truhly, povídám, jsi odhalen zrádče. Nemám, proč bych se v té truhle ukrýval. Kdo něco skrývá, nejsem já a nebrž ty, kouzelníče. To ty odhal svoji pravou tvář. K smíchu, co to povídáš, to ty jsi ten králův žalobníček. Celá věc má jeden háček. Ať s kamením, když Jau. Tady náš příběh ale nekončí. Sotva začíná. Takhle to dál nejde, Berte. Že je tvůj otec Bůh ví kde, neznamená, že budeš šlotrovat jak den ode dne víc. Co? Kdo přičaroval babičce na zadek obrovské ucho? Pst, co když nás slyší? Chudák babi. Teď se stydí vylézt ven. Ona si zvykne, každý jsme nějakej. Ale o babičku v tomhle právě začínajícím dobrodružství přece vůbec nejde. Sjedem to znova.
Tak jo. Kdo skameněl Kobediantovi jeho loutky? A to jako pořád já? To všechno Evelína. Evelína? Moje nejlepší kamarádka. Tak s tou hned přestaneš kamarádit. Vedla tě na cestí, Berte. Stojíš jednou nohou na šikmé ploše. Tím chceš říct co? Polepšit se? Nikdy. Měl jsem dobré úmysly. Berte, vařečku. Přece mi nechceš dávat výprask. V této hře nemá být žádné násilí. Původně nemělo být. A hlavně žádné vyhřezlé vnitřnosti. To nemůžu zaručit. Třeba mi ujede ruka. No vidíš, nemáš vůbec žádnou praxi. Neboj se, rychle se zaučím. Mám obavy. Raději bych s výpraskem počkal na otce. Raději bych vůbec nečekala. Chvilku bychom mohli počkat. Tak dobrá, ale jenom chvilku. Nedočkali jsme se, škoda. Kde pak ten Herbert vězí? Mám strach. Už je pryč skoro celý měsíc. Klid, mami, uvidíš, že přivedu otce domů. S výpraskem můžeme klidně počkat na něho. Do té doby se mi snad podaří nějak ukradnout vařečku. Ať tě nevidím s tou Evelínou. Tou si to vyříkám sám. Vypadá to, že taky po Evelíně se tam slehla. To je moje tajná skrýš. A vida, co ukrývala. Prak. Pak už tam jsou jenom hambaté časopisy. Vážně vám říkám, že tam už nic dalšího nebude. Ale přece jenom doutník. Důslednost se vyplatila. Nic tam není. Říkám vám to zcela vážně. Nebudu jít špinavýma rukama. Budu lhát na nejvýš 2krát denně. Nebudu ohřívat mravence svým horkým dechem, a to ani když je jim zima. Nebudu se prát se slabšími. Nebudu se prát se silnějšími. Přivedu ztraceného otce zpátky domů. Dám mulce Evelí něco proto. Budu sekat dobrotu, ale to bych rozhodně neviděl tak jistě. V tomto demu se mít nemůžu. Horní nebo dolní? V tomto demu se mít nemůžu. Hej, člověče, nepotřebuješ nějakou pomoc? Pomoc? To si ještě nikdy neviděl nikoho čerpat magickou sílu. Pomoc to v žádném případě. Je tady té síly akorát tak pro mě. Pokud si chceš načerpat nějakou pro sebe, prosím, ale najdi si nějaké jiné místo. Škoda, myslel jsem, že se rozdělíme. Tůdle! Nevadí, i tak mě těší, že jsme se poznali. Jmenuji se Bert. Moje jméno je Bert. Moje jméno je Apokalypso. Moje jméno je Apokalypso. Nemáš už té síly načerpáno dost? Kde pak? Chystám se totiž provést úplně nové kouzlo. Ještě fantastičtější a velkolepější, než všechno, co jsem doposud provedl. A co to bude? Nevím, jestli ti to můžu prozradit. Já myslím, že můžeš. No tak dobrá. Teď se ale podrž. Chci proměnit kámen v prach. Vždyť to dokáže každý začátečník. Začátečník možná, ale přece jsi o mě nemyslel, že jsem nějaký prach obyčejný začátečník. To v žádném případě. No vidíš. Mohl bych to tvoje kouzlo vidět? Myslím, že to nebude možné. Ledaže... Ledaže co? Ledaže bychom si dali soutěž v kouzlení. Nepamatuju si už přesně, co jsi říkal, ale doufám, že kouzlit dovedeš. No jo, pamatuji si to úplně přesně. Ten nápad se soutěží je dobrý. Nechci se ale zahazovat jen tak s někým. Můžeš mi nějak prokázat svoji kvalifikaci. Jsem kouzelník stejně jako ty, co ti mám dokazovat? Snad bych mohl trošku zakouzlit. Kde pak, známe ty ubohé triky. Vidím ti až do žaludku, podvodníku. Na lep ti nesednu.
Máš už nějaký kámen vyhlídnutý? Poohlížel jsem se tady kolem a myslím, že jsem něco našel. Je to tamhle ten kámen. Tak malinkatej. Je neobyčejně tvrdý. Neviděl jsi někde poblíž jednu kouzelnou hůlku? Blázníš? O kouzelné hůlky se nestarám. Vystačím si sám. Já žádnou hůlku nepotřebuju. Ty kouzlíš jenom holýma rukama? Občas v sobě dokonce koncentruji takovou magickou sílu, že si při kouzlení popálím prsty. Od toho v nich mám třas. Tak ty jsi kouzelník, že? Jak jsi to pro Bůh poznal? Poznal jsem to podle čepice. Ano, někteří o mě říkají, že kouzelník jsem. Kteří někteří? No pokud vím, tak v první řadě jsem to já a mnoho dalších. Určitě by to trvalo aspoň půl dne, než by si všecky vyjmenoval. Vidím, že máš ty nejlepší reference. To bych řekl. A co bych se já víc unavoval mluvením? Určitě by mi to odčerpalo část mé magické síly a to by mě dost mrzelo. Všechno jenom ne toto. Malý, ale tvrdý. V tomto demu se mít nemůžu. U špinavé skřetí pracky. Teplá i studená kuchyně. U špinavé teplá. V tomto demu se mít nemůžu. Neupíjej. To pivo tady větrá aspoň 2 dny. Hele, plave tam šváb. Bravo, výborně. Co koukáte? Akvabely. To pivo tady větrá aspoň... Hele, bravo. Co koukat? Co to hrajete? Vole paní, Černou kočku. Já hraju mariáš. Vezmete mě? kolik máš u sebe peněz? Žádný. Je nám líto, chlapče. Dal bych tam tu pikovou dámu. Nečo mi do karet, mladej. Teď toho trumfovýho žolíka. Nebude potřeba, beru všechno. Zase? Do postupky mi chyběl akorát černý Petr. Za chvíli budu na mizině. Chceš založit? Nech si ty fóry. Dost špinavé zrcadlo. Pane Hostinský. Máte utopence? Nevaříme. Nemusí být vařený. Nemáme kuchyni. A co ten nápis venku? Reklamní trik. Aha. Kam vedou ty dveře? Před hospodu. Ale nepoužívají se kvůli šipkám. To bude možná zajímavá story. Původně se dveřmi vedle terče opravdu chodilo. No ale stávala se spousta nehod. Když někdo vstoupil nečekaně dovnitř, často se přihodilo, že se mu šípka zabodla do obličeje. Jak jste to potom počítali? Oko za 10 bodů, ano za 5. Jestliže byl rozmach obzvlášť silný, 2 body za každý vyražený zrub. A pokud šípka letěla tak prudce, že sebou toho člověka nabrala a připíchla ho před hospodou na strom, tak za 100. Je to podle pravidel? No to je právě ono. Bylo to dost sporný. A proto se dveře pro jistotu navždy zamčely a klíč byl bezpečně ztracen. Půjčíte mi šipky? Šipky nepůjčujeme. Proč pak? Žádné šipky nejsou. To nechápu. Prostě nejsou. Kdyby byly,
bylo by to tu možná plnější. Dokonce jeden z našich častých hostů se šel před chvílí kvůli šipkám oběsí do lesa. Kam přesně? Nevím, šel si teprve vyhlídnout větev. Co ten plakát na stěně? Líbí se ti? Rád bychom měl doma nad postelí. A co bys ještě chtěl? Od značky, nálepky, vlaječky. Pivní tácek nemáte? Taky kšiltovku. A tričko s nápisem. Nic z toho nemám. A co ten plakát? Ten bych ti možná mohl věnovat. Ale zadarmo to nebude. Tak zatím. Jo. Co takhle doutníček? Lákavé. Originál z dračí historie. Jde to sem. Vykouříte ho hned. Což pak neví, že kouření škodí zdraví. Kde pak takovou vzácnost budu jenom pečlivě opatrovat. Možná se na něj jednou za čas podívám. A ten plakát je samozřejmě tvůj. Možná mě rodiče nezabijou. Snad nebude guma moc vytahaná. Normální pingl. Pane Hostinský, vlastně nic. Pane Trpaslíku, zaplatíte mi pivo? Odprejskni, Mně nejde jen tak zastrašit. to pivo je teplý. Kolik jste toho pro Bůh vypil? Padej ocet, mladej. Tady nejste zrovna moc dílnej. Vypadáte dost přepadle. Určitě jste prošel nějakým hrozným traumatem. Starej se o sebe. Potřebujete to ze sebe všechno dostat. Dobrá, kde je tady toaleta? Ty všechny děsivé zážitky, co se ve vás hromadily. Pivo! Nesnažte se utopit vaše problémy v alkoholu. Cože? Mnohem lepší je řešit problémy drogami. Vážně? To bych mohl zkusit. Teď jsem prohlíd. Otevřel si mi oči. A svěříte se mi? Asi jo. Asi bude lepší, když se ti svěřím. Právě jsem unikl ze spáru smrti. Takže jsem nebyl snězen. Jo. A vida? Je to hrůza, jak si ještě někdo v dnešní době může dovolit pojídat trpaslíky. Jo, jsou takový země, kde je pojídání trpaslíků mnoho let zakázaný. Což pak my nejsme dost civilizovaní, synu. To je mezinárodní ostuda. Ještě, že ty mi to potvrdíš. Ale co já? Co teprve mý chudáčci bratříčci, co je čeká? Jo, co já? Čeká je nějaký silně traumatizující zážitek? Jo, co já? Ale co oni? Nejdřív je trochu popepří, potom naklepe, pak podusí, možná osmahne. Fuj, to bych já nemohl, nesnáším cholesterol. A nebo taková strouhanka do očí, potom je pokapet citrónem. Začaly se mi zbíhat sliny. Kde můžu tu exotickou specialitu ochutnat? Pozveš mě na párty? Nepozvu, mám depresi. Promiň, nechtěl jsem se tě dotknout. Kde tvoji bratříčci jsou? Jdu je osvobodit. Ty bys to vážně dokázal. Jasná páka. Moji bratříčci čekají na snězení. Ve strašlivém doupěti ještě hrozivější obrat. Kde přesně? Směr severo-severovýchod. Kdybys to chtěl přesně, tak 515 stupňů a 75 úhlových hodin, teda minut. To těžko najdu. A 60 úhlových sekund k tomu. To stačí, vím přesně, kde to je. Jdu do toho. Hodně štěstí. Vyříď mým bratříčkům, že na ně čekám tady. Kdyby mě nemohli najít, budu pod stolem.
tomto demu se mít nemůžu. V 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 tomto demu s...